Takže ahoj, já jsem Mika TV a vítám vás u dalšího videa. Dneska je tady se mnou Anika TV. Takže čau lidi! Její kanál bude tam dole v popisku. Chtěla bych pozdravit teda Tenic, chtěla bych ji pozdravila, takže ahoj. Ahoj! A teda dneska to bude představa versus Realita. Takže jdeme na to. Au. Ježiš, to je chládek. Super. To je teplo, fuj. Ježiš, to je teplo. Škoda, že tady nemáme bazén velký jako kamarádka. Co bych dělala? Já už jdu domů. Ježiš, kde je? Ahoj, ahoj. Ježiš, to je dneska vedro, viď? Tyjo, já nevím, kam bychom šli. Co třeba ke mně? Na zahradu, tam mám velký bazén. Nechceš jít na koupálko? Jo, to je lepší. Ale nemá nás tam kdo odvízt. Třeba můj tačka. A myslíš, že by měl čas? Zeptám se, ale myslím, že asi jo. Tak jo, tak mu běž zavolat. Tak jo. Tati. Jo, dobře. Tak co? Jo, můžem. Tak jo, tak pojď, jdeme. Jdeme se připravit. Ty kde je? Ahoj. Čau. To je dneska vedro, viď? Já nevím, co budeme dělat. Víš co, půjdeme domů. Tam je Jo, chladek. já půjdu k sobě, ty běž k sobě a sejdeme se třeba za týden má pršet, takže se můžeme Jo. někde sejít. Tak jo, tak čau. Čau. Tak, dneska jsem dost rozcvičená. Jo. Ještě jednou. A asi se zabij. Hru na to. Vstávej do školy. Honem, pojď do školy. Dobře. Nesu se ani těšit. Tak. Ahoj, mami. Yes, začíná. Mala bych zapomněla. Zlato, vstávej. Jo, už vstávám. A ještě dám docela. Kolik je? 7:30. Ježiši, svačina. Zase je pomeranč. Je penály.